Loni vyšla hra ze světa Pána prstenů s názvem Gloom, která mě a spoustu dalších lidí zklamala. Sepsal jsem si proto seznam věcí, které mě na ní naštvaly, a o nich bude dnešní video. Studio, které mělo odvahu Glooma vypustit mezi lidi, měsíc po jeho vydání krachlo. A mějte na paměti, že toto veledílo bylo ve vývoji od jara 2019. Rozhovor se šéfem studia, když byli na začátku vývoje, byl až děsivě optimistický. Naposledy jsem takový optimismus viděl u sebe, když jsem si myslel, že se ožením se svou ex. Celou hru vás provází terapeutická session mezi Gloomem a Gandalfem, u které si uvědomíte, že i přes všechny vaše psychické problémy a výkyvy jste vlastně úplně normální. Dubbing vás okamžitě zatahá za uši. Gandalf není nadabovaný špatně, ale Gloom, kterého budete poslouchat většinu hry, mluví jako váš alkoholem navátý strýc, který se na rodinné oslavě snaží působit normálně. Kreslené intro vypadá líp jak celý zbytek hry. Kdyby udělali z Glooma klasickou 2D adventuru, pořád by se jednalo o divný koncept, ale alespoň by to bylo hratelné. Gloom je videohra pro lidi, co nesnáší videohry. Gloom vypadá jako hra na PlayStation 2, která cosplayuje za hru na PlayStation 3 a optimalizovaná je jako hra na PlayStation 7. Hned na začátku vám dojde, že když se nehýbete, nevypadá grafika vůbec zle. A myslím tím teda grafiku prostředí. Gloom vypadá úděsně. Jak může v roce 2023 ve hře vypadat hůř, než jak vypadal ve filmu v roce 2002? Prostředí není zlé, v určitých momentech dokonce hezké. Celá grafika ale vypadá, jako by se v ní míchaly tři generace najednou. Suverénně asi nejhorší grafický element jsou tady ty liány, nebo co to má být. Chápu, že je rozanimovali, aby vypadali, že s nimi komíhá vítr, ale vypadají jako nechutní červy. Gloom vypadá hrozně i v cinematiku, což je jediný případ, kdyby měl vypadat alespoň trochu vkusně. Na internetu byla od loňského roku napsaná tuna kritiky na Gloomovu optimalizaci. A přiznám se, že jsem si nechtěl kopnout do hry, která nemá ani stabilní cinematik. Ale pak jsem si uvědomil, že přesně kvůli tomu je to potřeba. Takže baví mě, když chci jenom přetočit kameru a ona se na chvíli zasekne. Reálně se snažím jenom otočit pohled. Toho přece nechci moc. Takže si asi dokážete představit záseky, když sprintujete. Právě se díváte na jednu z nejhorších animací chůze, jakou jsem kdy viděl. Animace má úroveň školního projektu animátora, který za ní dostal cenu útěchy jen tak, aby se neřeklo. Když se na Glooma nedíváte zepředu, tak nevypadá zdaleka tak špatně, což je shodou okolností stejná věc, kterou lidi říkají o mně. Gloom je videohra pro lidi, co nesnáší Pána prstenů. Sprint pozdě na styl Prince of Persia, Sense of Time. Je dobré vědět, že alespoň něco v téhle hře funguje jak má. Máte tady tlačítko na skok dozadu. Proč nemůžete zkrátka a dobře stisknout skok a šipku dozadu? Implementovali zbytečný příkaz navíc, ale nedokázali vymyslet zábavný gameplay. Protože je Gloom jako tvor absolutně nepoužitelný pro život, jedna z hlavních náplní hry jsou stealth sekce. Musíte se vyhýbat orkům, protože Gloom v přímém boji prostě neobstojí. Navíc můžete být od orka daleko a jenom kolem něj přebíhat, stejně se vám na obrazovce objeví konec hry. Jak tohle může dávat smysl, opravdu netuším. Ještě že je tady na podlaze namalovaná čára, jinak bych vážně nevěděl, kterým směrem skočit. Hra vám zadává tak primitivní questy, jako je běžte spát nebo běžte dopředu. Což vlastně dává smysl. Sám bývám každé ráno tak ztracený, že kdybych si nepřipomínal, že mám vypadnout z postele, ležím v ní doteď. Přijde mi vtipné, že Glooma vyčerpává, když běžíte rychle, ale skákání nemá sebemenší vliv na jeho energii. Což je vzhledem k tomu, jak vysoké ty skoky jsou, poměrně zarážející. Když se přikrčíte a prolézáte chodbami, přepne se hra do pohledu z vlastních očí a připadáte si, jako byste hráli Metal Gear Solid. Vzhledem k tomu, jak vypadá Gloomův model špatně, možná z tohohle pohledu měla být celá hra. Obtížnost tady opravdu není ovlivněná vaším skillem, kdepak. Udává ji jen a pouze to, jak se hra v tu chvíli rozhodne reagovat na vaše příkazy. Na tohle jsem čekal. Hra, na kterou můžu svádět, že jsem nejhorší hráč v celém širém okolí. Gloom je pro videohry to, co byly kočky pro film.
Nejlepší na Gloomovi je, jak všichni ti nerdi posedlí Tolkienem, po jeho vydání najednou stichli. Vy moc dobře víte, kdo jste. Přiznejte se, že vám tahle hra zlomila srdce. Ačkoliv je hra naprosto otřesná, je opravdu škoda, že bylo studio nucené zavřít krám a věnovat se pouze distribuci. Pozitivní na tom je, že už se nikdo nepokusí udělat hru, kde budete hrát za Glooma. A na téhle notě vás dneska opustím.